společnosti bývalého nejlepšího střelce Champions League Maria Žardela a vítěze Ligy mistrů z roku 2006 Juliana Belletyho. Maximálně jsem si to tady užil. Nasázel jsem pár gólů a pak slavil za zvuku té nádherné písně. Bylo to skvělé. Takováto akce by se měla konat každoročně, protože Brazílie je fotbalová země a Liga mistrů zase nejlepší fotbalová soutěž na světě. Typy na vítěze se na párty v São Paulo rozcházeli, všichni ale uznávali kvalitu současného německého fotbalu. Ve finále Ligy mistrů jsou uvedení ti nejlepší hráči na světě a ten zápas o titul je nutný.